Čau lidi, tady Jakub Destro a vítám vás u videa, kde si projdeme novinky v Pokémon GO. Niantic přišel s dalšími eventy do těchto svátků. Od 25.12. do 3. ledna je zvýšené vylíhnutí baby Pokémonů. Tak doufám, že už mi teda z těchto vajíček padnou, protože mi zatím ještě nepadl ani jeden. Takže i pro vás, kterým ještě nevypadli jak jeden nebo všichni baby Pokémoni, tak právě teďka vychodit vajíčka a mělo by vám to padat častěji. Další věc, co od 25. prosince do 3. ledna Niantic vymyslel, tak vám ráno, vždycky když zatočíte prvním pokestopem za tento den, vypadne inkubátor na jedno použití. Další věcí, s kterou Niantic přišel, co jsem hodně rád, tak se bude častěji objevovat Bulbasaur, Squirtle a Charmander a zároveň jejich evolucem. Takže vy, který ještě nemáte třeba třetí evolv, tak teďka můžete dochytat candy na potřebnou evoluci. Já doufám, že se bude často objevovat Charmander, protože tam i těch candy chybí ještě opravdu hodně. Ten se totiž objevuje úplně snad nejméně za celou dobu. A z další věcí, co Niantic přišel od toho 30. prosince do 8. ledna, tak vaše lure moduly, když je zapnete, budou trvat ne 30 minut, ale rovnou 60 minut na jedno použití, takže už můžete tam vysedět díl jenom na jeden lure modul, tak doufejme, že z toho budou padat i lepší věci a že třeba i z těchto lure modulů se budou objevovat Charmandři, Bulbasauri a Squirtlové a jejich evoluce. Další věcí, s kterou Niantic přišel, tak když se koukneme na shop, tak se nám změnilo dáreček. Od 25. prosince do 30. prosince si můžete koupit Special Box, Great Box a Ultra Box. Special Box máte za 250 coinů a je v něm 10 Great Ballů a 2 inkubátory, což mi přijde jako fajn, ušetříte 50 coinů ještě navíc inkubátory, teda ještě navíc Great Bally. Dále tam máte Great Box, z kterého máte 20 Great Ballů, 2 incenci a 4 inkubátory a třetí, který si můžete koupit, tak je Ultra Box. 25 incenců, 6 inkubátorů a 20 ultrabolů. 1500 coinů, je to hodně, uvažte sami, jestli to koupit nebo ne. A potom se nám to 30. prosince změní. A změní se nám to na 3 jiné dárečky. A to bude Bronze Box, Silver Box a Gold Box. Tam už se nám změní počet coinů, na Bronze Boxu je 460 coinů. A na Silver Boxu je 980 coinů a úplně na tom posledním boxu je 2480 coinů, což je opravdu hodně, ale za to tam budou lure moduly, lucky egg a taky incenci a budou tam ultra boly a great boly. Takže buď si koupíte tyto, kde budou inkubátory, a nebo ty další, kde zase podle mě velkou roli budou hrát ty lucky eggy. To by zatím k novinkám od Niantic bylo všechno. Pokud bude zase nějaká další novinka, tak vás o tom budu včas informovat, buď tady na videu, a nebo na mojí facebookové stránce, která je v popisku videa. Nezapomeňte si jít každý den pro inkubátor k Pokestopu a potom chytat ty evoluce Bulbasaura, Charmandera a Squirtla. Mějte se hezky, pokud se vám video líbilo, tak tady hoďte like nebo odběr na můj YouTube channel a zatím se mějte. Čau.